Dobrý den, dámy a pánové. Dneska opět hrajeme hru Mars Warlocks. Druhý díl. Budeme pokračovat tam, kde jsme minule přestali. Na takovém plácku u týpka. Myslím Bob. Jo, Bob. Tady nás minule napadl ten pes, myslím. S ní jsme pokecali. A mě napadlo, že jak mám tu tyč, tak bych si ji mohl vylepšit, protože ono to pak půjde stejně rozebrat. Dáme si ten kritický zásah asi na dvojku. Jsme měli. Ano, přidal nám to. Ten potřebný vězenský stejnokroj jsme si taky vylepšili. Zdravotní injekce, to nic. Aha, já bych řekl, že to sérum je tu něco jako měna. A já jsem zjistil, ano, 70, že to sérum jde získávat z těch lidí, co zabijete. Jenomže ono vám to v té kampani trošičku pošramotí pověst, protože zabijete kvůli vodě a to tady není dobrá věc. Někteří se s vámi můžou přestat bavit. Yes? I have a few questions to ask you, if it's okay. What'd you do before you got drafted? Not much. My parents had a store and I was going to take it over. I was sort of learning the tricks of the trade. But I wasn't really into it, to be honest. I preferred hanging out with my friends. And you? I was the guild's dowser, didn't you know? Really? That must have been something. You can't possibly imagine. Actually, I did lots of little jobs here and there. Not always a lot of fun, but you gotta do what it takes. Na to, že jsem hledač vody. What battles did you fight in? Tak je divný, mostly skirmishes. Lots of trench warfare around the shadow lines. Not good memories. Pretty bad, actually. I hear that. War's pretty disgusting, but it seems like it's the only thing going on in this rock. And you? Seeing how you fight, you must have been really something at the front. Uděláme si z něho srandu. I was so good they offered to make me a general, but I turned them down. Really ugly uniform. Come on, let's go. Takže jsme udělali z sebe trošičku frajera. Hopky, hopky, hopky. A co si pamatuju, tak z minulého dílu nám chybí jedna součástka. Počkej, kdy tam jsou dveře. A tu jsem určitě nebyl. To byl. Ne, tu jsem nebyl. No, v současnosti teďka máme primární úkol najít tu jednu z posledních součástků. A potom... Ty chlape, ty vypadáš jak... Jaký přišvíká náš výkačka, kámo. No, najít tu součástku, co po nás chtějí, a potom... se vrátit k tomu typkovi. Což jsme tu součástku teď nenašli. Jakmile najdeme tu součástku,
vrátíme se k týpkovi, on nám za to asi něco dá. A potom se půjdeme zahlásit tam, kde potřebujeme, aby jsme konečně mohli utéct. Ano, 5 ze 6. Grafika je... Mně se prostě líbí, jo. To mi nikdo nerozmluví. Kdyby tady? Ano, máme součástky, takže se budeme konečně moc vrátit. Dráty a šrouby, to je tady asi všude. My jsme přišli s tama, že? Tak se radši pořádně porozhlídnout. A teďka je otázka... Kde je ten začátek? Písečná jáma, bych řekl. Tam byl asi ten začátek. Jinak jsem zjistil, že takové to, jak takhle chrstnu někomu do obličeje písek, tak neplatí na lidi s maskou a s brýlema, jo? Takže ta hra to fakt bere jako vážně. No a to jsem zhradit, co teda za to dostaneme tady. You find my parts? Yep, here. Everything you asked for. Oh, hey, great. They should have given me an assistant like you. Here's some serum. It's all I can give you without running into trouble. Still need parts? Not just now. I'm getting back to work now. All right then, see you. Dobře, zastav se za údržbářem později, no. Úroveň 5, že... No, tak teďka si asi něco přidáme. Co pak si dáme? Dáme si slídila. Budeme mít lepší kořist od nepřátel. Body už teda nemáme. Atributy... Atributy máme. Schopnosti, co si to dáme? Možná ten boj asi vylepšíme. Můžeme kryt vystřelné projekty, páni. Takže zatím musíme udělat ty základní věci. Dáme si tohle. Aha. Tak. Dobře, takže máme 3 vylepšení, máme plus 25% na zdraví. Jo, mám 125 životů, super. My se teď potřebujeme dostat... Kam pak se to máme dostat? Já se jako omlouvám za tohle zdržování, ale
Vypořádej se s útoky psů. A běž do náborové kanceláře. A ta je... Vítelná Bob. Udržbář. Já bych řekl, že bude to cisterna, anebo střed kráteru. No, mrknu do té cisterny. Možná tam budou ti psi. The access looks blocked for the moment. Aha. Takže půjdeme na střed kráteru. Ano. Uvidíme, co se tam stane. Jo, tu jsem vlastně byl už. Mrkneme tady za tím cápkem. Jestli náhodou něco nepotřebuje. Can I do anything for you? No, don't think so. Tak to nic. Nothing to do there right now. It'd just get me in a heap of shit. Vypadá, že jiná cesta, která někam vede, je teda tady. No, já nevím, zajímavé, jestli z těch mrtvol můžu vysát tu vodu, protože tam bylo psané, z trošku o tom něco čet, že když k němu přijdete a zmáčknete Ečko, což asi nefunguje, když už... Ale. Já jsem na něco zapomněl. Super. Zmačknete Ečko, tak... Ne, to bude určitě ta náborová kancelář. Bude ve středu kráteru, protože podle mě se nikdo asi jinde nedá těžit, nebo prostě ne. Jo, recruitment office, jo, je to tady. Jo, je to tam. Teďka se tam budeme muset prokecat, že on je elektrikář. To bude nějaký velicí cápek. Musíme pokecat asi nechce. Řadkový šrot, jo. Můžu za chvilku moc nějak líp asi vylepšit. Krabice je vždycky dobrá. Nevím, k čemu jsou ty chemické látky. Silná látka, přibitná látka. Zásah úder jenom plus jedna. Mi fyzické rány, cože? To je ta blbost.
si necháme. A mrknu, co máme tady. Že tady nic. A to bych teda asi nechal takhle. Vždycky v nějakých takových zákoutích bývají super věci. Samozřejmě, modrá bedna. Tady nebylo nic. Na procent, jako vyšrot. Oho. Tak to si radši počkám, protože jestli mi to z jistotou nepřidává jako žádné suroviny. A je to jenom 50%, tak to fakt jako riskovat nebudu. Move it. No a splňuji ten náborové kanceláře zrovna, jestli je to ono. What did you do before the war? Nothing special, sir. Great. Look, answer yes or no, it'll go faster. You good with your hands? Not real. I said yes or no. Can you write? No, Sarge. All right, buddy. Look, I'll put you in the kitchen and you'll peel roots. That'll do just fine. Next. First name, last name, former job. Innocent Smith. Apprentice electrician. Innocent? Shit, I'll never get used to these names. Sorry, buddy, but your innocence doesn't stand much of a chance around here, if it's not already gone. Apprentice electrician, you said? You start learning the job? Really? Yes, Sergeant. I'd probably be a master electrician today. But the war, you know. Fine, fine. We'll put you in the power plant. For once, we'll have somebody remotely qualified for it. All right, next. Poor kid. Those Aurora bastards take him young. First name, last name, for... Hey, you're not new. Roy Defiance or something like that. Temperance, actually. But don't sweat it. I never got used to it either. What do you want? Didn't we already give you something to do? Yeah, you did. I unload equipment crates. But I heard you need more people for the cleaning. Yeah, it's true. And you're good at fighting, right? They say you kicked the shit out of the fat guy. Can't say he didn't deserve it, though. You know, the last guys who went down there didn't come back in good shape, right? I know, but moving crates is boring me shitless. Some action would be a nice change. Very well. I'll reassign you. Go talk to the guards at the top of the drilling well. But don't come bitching to me if you're missing an arm when you come back up. Super, tak to by nám vyšlo. A můžeme začít plánovat ten útěk. Yes. I have a few questions to ask you, if it's okay. Vidíme co? You know people in this camp? There's got to be people I fought with, but I don't really see any familiar faces, except
Maybe. Anyway, that would be really weird. Ty, ale jste vykecal. What? Oh, go ahead, laugh at me. I'll just shut up. Up to you. Come on, let's go. To jsem byl. Vodní věž, sakra, tu je všude samá věž. So you're going down there to beat up on some monsters like some hero. Try to make it back in one piece. That's the plan. Don't worry about it. And I'm not the Lone Ranger type. Try to look around without getting caught and we'll meet up again tonight. Wait. I was just wondering. What's your reason for doing all this? It's not like they're planning on keeping us here forever. My deep sense of patriotism? No, actually, I can't stand being locked up and doing the dirty work for the guys I was fighting not so long ago. I'd kind of like to disappear into thin air, you know? I understand. Yeah, okay. See you this evening. Já si tak říkám. Původně jsem si myslel, že to bude nějaká kolonie na Marsu a že se tam nebude dát dýchat. Ale jak vidím, tak tady úplně v pohodě se dá dýchat všude. No, zabral jsem nějaké železo, tak možná je na čas se to vylepšit. My jsme chtěli tady tohle víc pávku, to určitě rozeberem. Aspoň něco. To máme tady tohle, by nám to snížilo, tohle už máme, mrkneme ještě na tu zbraň. Tady to vypadá nějak nadějně, když půjdeme dál, jsme o dost silnější, trošku. Halt! You one of the new cleaning recruits? Yeah, been to the recruitment office and they gave their approval. Hey, aren't you the guy who fought with the Fat Ones gang and nearly killed them? Yeah, sorry I didn't pull it off. Would have made one less pig to stick. Yeah, and a loudmouth too. Hey, listen, we'll see if you can make those bugs down there laugh, but I got my doubts. Take a gun from the counter at the back, just in case they don't die laughing. And don't even think of fucking around with it. Only aim at moles. Alright then, the action's down there. Nevím, uvidíme, co tam dole čeká na nás. Jaké další věci? Ještě, že tady je tolik věcí, ty fakt. Hey, your buddies are waiting for you down there. So get your ass in gear and take a gun from the counter. Bachař za pultem. Takže to bude asi tady ten cápek. I came to get a gun. Here. The charges are fully loaded, so you shouldn't have any problem with the ammo. Should be nějaká pistol? But if you come across the guys from the last squad, the ones who didn't come back up, I mean, take their guns and bring them back to me, you'll get a reward. All right, I'll have a look. Perfect. Hurry up. The others are waiting. Cože? Vodní tunely. No to jsem si zvědavý, jestli tam bude nějaká voda. No, to tu oběhneme jako vždy, by náhodou se tady schovávalo, jo, třeba tady. Já jsem to nehrál, jo, takže prostě
Ale když těch her hrajete tolik, tak už pomaličku víte, kde se co může schovávat a... Já věřím, že v téhle hře to bude stěžejní. Jak ke konci potom bych si mohl fakt vylepšit pořádně třeba kler nebo něco. Mrkná tu zbraň, kterou jsem nedostal. Předmět už používáš, ty. No, tak půjdem akorát. No, uvidíme, co ta hřebíkovka umí. Always gotta be hungry, don't I? Or I'd never go down there. Are you serious? If that's the only reason, you should have maybe stood back. I hope you know how to use that thing. Them bugs don't just dance. I know, that's what's freaking me out. You see those guys that came back up? No, and I prefer it that way. At least I'm not shitting myself like you. Now, it'd be real nice if you could stop giving us all the creeps. Alright, whatever. Just don't expect me to go first when we get there. Right. This way we can take care of the nests by ourselves and get the bounty. Bounty? They didn't tell you? There's a bounty if you destroy the nests. Guards will give you extra stuff. So far I haven't heard a lot of squads getting that far, but hey, you can always dream, right? Vypadá, že tady mám asi nejlepší brnění na sobě. What do you want? Nothing special. Go on. Mrtvej cápek. No, jak se používáte? Jo, jo. Dobře, takže tahle hra je primárně takovýhle boj. Jakože ruční, ale... Ano, přesně tenhle popis. Dáme si to na dvojku. Jo. Dobře, to nejsou ty psy, to je teda jako... To by šlo, to by šlo. Prohledat to asi nejde, ty mrtvoly. Dobrá, já bych to viděl tak, že si... Jesus, you sure are a tough one. Destroy a nest, son of a bitch! Glad we're in the same squad, buddy. Yes, great. But I think we could have got a couple on the quiet before the others showed up. Aha. Give it a shot next time. Už mi to dochází. Nemůžete lutit, když jste v bitvě. Takže teďka si je můžu konečně vybrat. Jestli to vůbec někdo... Nic jsem nenašel. Nic je naše, super. Něco, aspoň jsem se pokusil.
What do you want? Nothing special. Go on. Tak půjdeme dál. Máme najít ty pistole, jestli teda máme. Máme ty body? Ne, ty úkoly. Ty klipsy, to ne, úkoly, úkoly. Pobyt v podzemí všechny narloky. Pober 3 zbraně, jenomže tam žádné zbraně nebyly. No, uvidíme, co dál. Vezem dolů. A řekl bych, že teprve teďka začne ta pořádná sranda, a to bych si nechal už na příští díl. Takže točíme už dost dlouho. Takže děkuji všem, co se na mě dívají, a mějte se zatím hezky. Ahoj.